To je pořád hypotéka, nájem, děti, kroužky, manželka něco chce, v práci se to sere, podnikání těžký. Znáš to? Já myslím, že jo. No to je dost náročný, to ti jednou může semlít, takže si pojďme říct, co dělat v případě, že už nevíš, co dál. Jako první věc, když opravdu už nevíš kudy kam a už tě to jako dostává do kolen, běž si lehnout, prostě se vyspí. Je jedno, jak dlouho. Je jedno, co máš ještě v plánu, co máš udělat, vůbec. Ale prostě se vyspí. S čistou hlavou se přemýšlíš vždycky líp. Neuděláš pak nějakou kravinu. Paní Hafová dneska neměla náladu na moje keci, tak se radši přesouvám sem. Je potřeba si uvědomit, že tenhle pocit, že už to nedáš, zažívá úplně každý. Jo, každýho to někdy hitne, takže to, že to hitlo tebe, ještě neznamená, že jsi slabý, špatný nebo málo chlap. Pokud ti to pomůže, tak si o tom s někým promluv, s nějakým kámošem nebo s nějakým odborníkem. Jo, no dávat na odborníky určitě není zas tak špatný. Pokud potřebuješ s někým si o tom promluv, je to úplně normální, zajdi s kámošem na pivo a řekni mu, hele kámo, je to těžký, dej mi svý uši. A hlavně důležitý je dát si pauzu, ať už děláš cokoliv, kdekoliv, pro kohokoliv. To, že se zničíš, to ti nepomůže a ani těm ostatním to nepomůže. Hlavně pak těm, který na tobě závisejí. No a protože jste mi začali psát i do zpráv, díky za vaši odvahu sdílet svoje trable, tak jsem se rozhodl, že znova spustím ohniště Jarla Rubyho, dám do popisku tady link a tam se můžeme vykecat.